Jo, čau, čau. Čau, čau, kámo, scháníš tu 14 pořád? Jo, scháním tu 14 ještě, jo, jo. Hej, neuvěříš, teď jsem byl u známého, kámo. Má úplnou topovečku v zahradě prostě, vůbec s tím teďka nejezdil. Jo, dobré, a jaké barva? Barva, kámo, zelená, to, co jsi scháněl a s bodykitem. Jo, hej, tak to bych se určitě na to chtěl jít podívat. Dobré, kámo, bez problému, on mi to svěří, já to vemu a dorazím za tebou. Tak jo, zatím čus. Čau, kámo! Tak co na to říkáš? Mě nevypadá to zle. Kámo, jsem rád, že hej, ukecal jsem ho, trvalo mi to, aby mi to půjčil. Uh-huh. A dojel bych tady, kámo. Co ti budu? Prostě měl to celý život, ty vole, v garáži zaparkované. Ale víš, co se stalo, on ztratil klíče, kámo. Červený se zeleným, modrý s černým, prostě má to teďka na kablíky, dal si tam spínačka a pohoda. Já to ti neřekl, jo? Jo, tohle. Mi to všechno řekl. On co by chytal a bez problému. Tak jdem to projet? Jo, můžem. Tak jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítáme tě u nového videa. Děláme se na 36, protože nás po víkendu čeká trénink a já to nemám čím jet. Já ale. Protože Hans si bere turbo. No ale ne. Moje, já jsem mu chtěl půjčit, ale... Ne, rozhodli jsme se, že Hans začne i v příští sezóně trošku víc jezdit. A bude jezdit turbo 46, protože ho docela baví. A o víkendu máme poslední last ride na letošní sezony. Je to soukromý trénink, takže jste o tom nevěděli, protože jsme to chtěli udělat tak, že se tam budou dít šílené věci. A proto mě to trošku mrzelo. Vytáhneme 36, na které není dobře udělaná hlava, ale nějakým způsobem to jede, takže si pojedu aspoň s tím. A možná se ptáš, proč nejedem Zetkem. To je to, proč tohle video vlastně vzniklo. A jsem to viděl, hej. To bylo tak na sedačce od tebe. Hej, jinak co je, kluci vás vyvezli ze stupného garáži, jste tady? No. Ne? Já jsem chtěl, kdyby vás té rodiny letěli na podatnou dílnu. A ten týpek na to 100 let vyje do měky. Ne, pojďme se zabývat těma zajímavějšíma věcma, ale smutnějšíma. A to je to, že se může jít pát do garáže. Já už asi už nám to začalo dělat zlubosti, možná jste viděli fotku, že nám to vyvařilo. A vykuchali jsme termostat, myslím si, že to bylo tím. Byť jsme nechtěli jezdit, protože už jsme měli takové tušení, že mysleli jsme si, že to je vodní pumpa. Tak jsme jezdili, protože mi bylo líto vás prostě tam nechat stát a nesvést vás, takže jsme tím autem prolili podle mě tak 100 litrů vody, kamo. No to hodně. No. Co dvě jízdy, tak 5 litrů, no. Vodní pumpa se vyměnila. Vodní pumpou to není. Takže to vypadá, že je fouklé těsnění pod hlavou. A taky expansky smrdí benzín. Takže to a fest. Stejně tam budeme montovat nitro. A stejně chystáme s Haníkem dost razantních změn na Zetku. Jakože dost zásadních a razantních. Takže tímhle bych zahájil sérii úpravy Zetka 2. Protože toho bude fakt hodně. Máme už objednaný spoustu věcí z race shopu. A rozhodl jsem se, že Zetko už bude i tak nebo tak úplně ze značek a stane se z toho vyloženě auto, které budeme mít na závody, kde prostě ta H92 je blbost, protože
určitě ti, co jezdí, tak ví, jaké jsou náklady vůbec s normálním autem. A je třeba... Pan Lodito! Je třeba s 92 na kopr, nebo na Libros. No budeš tam smět, to budeš trénovat. Jako budu trénovat, ale jet s 92 na kopr prostě by bylo 3x, 4x dražší, než třeba se Zetkem, anebo s 36, nebo s čímkoliv jiným. Takže jsme se rozhodli, že tady z toho uděláme prostě takové exibičně závodní auto na pezinské baby a tady tyhle akce, kde prostě můžeme jet, máme si pár kol a neřešíme. A domontujeme tato nitro. Si myslím, že to těsnění by to nitro zbytečně trápilo. Takže tam dáme pořádné těsnění, aby to mohlo pojmout víc foukanců nitra. A máme ještě takový plán, že? Když tam bude jedna věc. Jo, máme vymyšlenou zhranem úplnou blbost, kterou jsme ještě nikde neviděli. A samozřejmě půjde Zetko ještě kilama dost dolů, dost zásadně. Já si myslím, že jo. Uvidíme, schválně uvidíme teďka v prvním videu. Já říkám, že to bude lehčí. Ty si myslíš, že to bude těžší? Mhm, okay. A nebo stejné. Takže ty si myslíš, že po dokončení tohoto projektu to bude těžší touto? Ne, já to beru tak, že teďka v jakém stavu je teď. Ano, něco z toho ještě vezmeme, ale přidáme. Takže to beru v tuto chvíli jakože od těch kil, co to má teď a co to bude mít po těch úpravách, co teďka budeme dělat. No, to chápu. Tak si myslím, že to bude mít stejně nebo víc? Ano. Ok, tak já si myslím, že to bude mít víc. Ale já si myslím, že to bude na stejně. No, tak, o oběd v Čongovi. Tak tady to bylo. Tak jo. No, takže tímhle videem se ZZ-ka stává už oficiálně závodní auto a já si myslím, že se máte na co těšit, protože až tam namontujeme tu nitro lahev, tak s tím začne pořádná sranda. Nebudem teda předělávat chladící systém dozadu ani žádné takové věci, protože to Zetko na ty účely, které ho chceme, funguje úplně skvěle a tím pádem jenom zvětšíme chladič, ulevíme tomu autu, ale nechcem vrtat do toho, aby se tady překopoval chladící systém. I elektřinu asi necháme, ne? Teďka asi zatím jo. Ještě mě zajímá váš názor, či já chci interiér vykuchat úplně, ale Han nechce. Já bych chtěl dát kompletně ten koberec a úplně všechno pryč. A zanechat jenom středový panel a palubku. Toto... ventilatory. No. Myši tam budou. Kuny. A jako chcete nechat stropnici a všecko, jo? Každopádně, klidně mi napište, jaké úpravy byste na Zetku chtěli. Na schodě jsme se shodli, že ten narazník tomu sluší víc 92, ten Zetka. Jo, to je pěkné, to se mi strašně líbí. Jinak můžeme si ukázat i 92, jestli chcete, ale moc se tam toho teďka neudalo, jenom Winters tam máme napasovaný. A ještě co mě zajímá, tak jak se vám líbí ten zadní narazník, jestli ho nechat takhle uřezaný? A nebo jestli máme spíš sehnat originál, protože já mám k tomu na Rocket Bunny vlastně i ty ledvinky dolů, ale tím, že máme uřezaný narazník, protože mi praskl, tak jsme to tam dát nemohli. Takže mi pište, co si myslíte o tom narazníku, jestli ho nechat takhle, a nebo jestli tam dá ten originál. A ještě tohle se hádám s Hanem, jestli to nenalakovat do černa. Křídlo tam určitě chci nechat, akorát tam budem dávat jiné boky, které už jsem měl a už jsem je rozštípal. Buďme rádi, že to stalo na konci sezony a na příští rok vyjede tohle a měla by vyjet i 92 už bez problémů, takže to bude sranda. Bude sranda. Ještě pro vás chystáme takový projekt, který budeme točit na footbokem a nikdo v životě to nikdy neudělal v takové míře a já se na to těším a jsem zvědav, co na to budete říkat. Takže to bude hodně výzva. Když jsme teda v tom, tak se můžeme podívat i na ostatní auta. 46, Hanovi se sypla převodovka a diferák, teďka na posledním ježdění. Ale má to tady už, takže to bude dávat dokupy. S13, pokud jste neviděli, tak jsem ji prodal. Nechtěl jsem ji úplně prodat, ale naskytla se možnost auta, které
vám udělal hodně velkou radost. Je to jedno z aut z Tokyo Driftu a já se na něj strašně těším. A zase to posune podle mě úplně někam jinam celé. A takže jsem ji prodal, majitel si pro ní štíma přijet a jde do světa, no prostě. Těžko se mi na to dívá, horší to bude ještě, když bude odjíždět. Ale cítil jsem, že to tak má prostě být, no. Hlavně 13 kusy prostě, myslím si, že si ji koupím ještě někdy. Je prostě ten trh je sice jakoby už dost zvedlý, ale není to ještě úplně takový přetlak, jak třeba to auto, které řeším místo toho. Ale je mi to líto, protože jsme s tím zažili spoustu skvělých věcí. No, takže tak. A jinak, co se týká 92, tak už je tam napasovaný Winters, jsou tam dané všechny nové ramena, všechny věci. A teďka konečně tím, že už nebudou eventy, protože my jsme dělali letos 13 akcí, což je šílené, plus ještě akce pro moje zákazníky a klienty. Takže dohromady jsem dělal nějakých 19-20 eventů. Bylo to hodně a absolutně se Hanem neměli čas vůbec tady jako na garáži operovat. A teďka po tomhle víkendu už začneme úplně na full. Kluci ze Stodoly nám budou jezdit pomáhat, protože toho máme fakt hodně. A teď se to začne hýbat milovýma krokama. Protože moje hlavní meta je to, aby tohle auto na příští sezonu vyjelo, abych s ním mohl trénovat. Už se mi o tom autě zdá a video z prvního ježdění už jsem viděl tak 200 tisíckrát. Takže už to za chvilku bude a začne sranda. Co? To je automat kam? Tak, já jsem tady samozřejmě nebyl, takže pane hlavní majiteli garáži, jak to tady probíhalo? Jo, já jsem pobíhal všude možně a tohle skoro celé dělal Krištof sám. Fakt? Jo. Krištof, ty jsi něco dělal? Já robím furt. Styl. Kárečku. Každopádně, motor jde ven. A doufám, že se to nezvrtne, ale nemělo by. Uděláme hlavy a uděláme jen pár estetických věcí na motoru a nebudem to hrotit. Převodovku musíme dát na repas. Odbyl tu kody? Jo, už si odbyl. Dobrá. Máme totiž jednu rezervní, protože Zetka docela dost trpí na převodovky. A tak jsme jednu poslali na repas, protože tady už jsme, když jsme byli na Sedius, zrovna z hodou okolností, tak už tam ta trojička se v neděli házela tak, aby jsme mohli jezdit. Takže jsme docela dostkrát potkali zubaře. Co, jdem na to, když ty? Tak asi trošku spaskujem, ne tu elektřinu, ať toto. Jo, ne. To stejně budu přemotávat zase, tak jak chcete. Motor máme venku. Zde je... to je na jiný kanál. Motor máme venku. Ach jo. Budem zjišťovat, co s ním teda je. Motor máme venku. Určitě budem přemotávat elektřinu. Budem to dělat trošičku jinak. Budeme upravovat chlazení vody, takže tady bude jiný chladič, větší, jiné sahary tu dáme větší. Ať jo, to je prostě safety úplně na maximum. Šik! Tohle je z videa o Zetku a tady z garáže úplně všechno. Určitě natočíme první upgrady, které na Zetku budeme dělat. A
vidíme se u dalšího videa. Takže měj se hezky a zatím čau. Meanwhile. Co je? Nic, nic. To mi nepřipadá jako sranda, jako? Nám jo? Ale tohle jo. Jo, strejdo, tam je rychlost, že? Tam je rychlost, že strejdo? Strejdo, kde máš ty šrubky? Kde máš ty šrubky, strejdo? Fucking bands, bitch, I mean the fucking bands. Two say they ain't got no friends.